Ahoj, zdraví tě Adam Vojnar a ty teď sleduješ Hurá do světa CZ. David Cameron, tamní předseda vlády, vydal prohlášení a mám pro tebe shrnutí v 8 bodech. Toto prohlášení teď nemusíš sledovat celé, ale budeš ho moct vidět k dispozici a přečíst si na blogu na stránce Hurá do světa CZ v kolonce Typy život v Anglii. Tak, bod číslo 1 se týká tax kreditu. Tax kredit je určitý způsob sociálních dávek pro ty, kteří pracují ve Velké Británii a nedosahují na výdělek 13 100 liber ročně. Je to zhruba ekvivalent 37 nebo 38 hodin týdně při minimální mzdě. Pokud vyděláváš méně, tak britská vláda ti doplatí do této částky. Druhá věc se týká příspěvku nebo možnosti dosáhnout na sociální byty nebo domy. Po dobu vláda chce vydat restrikci, to znamená, že člověk, který se přistěhoval do Británie, po dobu prvních 4 let nemůže na tuto věc vůbec dosáhnout. Bod číslo 3. Zrušit přídavky na děti, které žijí mimo Velkou Británii. Bod číslo 4. Vystěhovat migranty, kteří přijeli a nemají po prvních 6 měsících v Británii žádnou práci. Bod číslo 5. Omezit právo přistěhovalců přivést si svého člena rodiny ze země, která není součástí EU. Takže tohle se nás Čechu nebo Slováku příliš moc netýká. Bod číslo 6. Zrušit možnost členů Evropské unie požadovat takzvaný univerzální kredit. Práce pro lidi, kteří vydělávají strašně málo peněz nebo přišli o práci, to znamená nějaká podpora v nezaměstnanosti a tak dále. Bod číslo 7. Extra příspěvky pro oblasti nebo komunity, kde žije strašně velké procento přistěhovalců. Bod číslo 8. Tvrdší pravidla pro delikty nebo různé kriminální živly, kteří prostě zneužívají systém za účelem třeba obohacování se, takže ty britská vláda bude rychleji deportovat do země, odkud pocházejí a delší dobu je držet pryč. Tohle je vlastně jenom shrnutí toho, co David Cameron říkal nedávno a začne to platit pouze, když David Cameron v 5. měsíci v roce 2015 bude znovu zvolen jako předseda vlády. Já si myslím, že všechny tyto věci, všech 8 bodů je úplně přirozených, logických a normálního člověka, který přijel do Velké Británie za prací, za lepším životem, chce si máknout, chce něco v životě dokázat, se to vůbec netýká a nemá se čeho bát. Now our welfare system is unusual in Europe. It pays out before you pay into it. And this gives us particularly difficulties, especially in respect of benefits while you're working, the so-called in-work benefits.